Takže čau lidi, vítám vás u dalšího videa. A dneska ještě dokopem něco dokopem a potom půjdeme na tu vesnici. Teda, jak jsem vám slíbil. Ale asi bychom se měli vyspat. Ne, takže bychom se neměli vyspat. A vy víte co. A nedostal jsem ani jeden hit. A můžu se v klidu vyspat. Takže jeden. Jo, a my jsme si chtěli udělat ty bodky v minulém díle, ale v minulém díle, pardon, takže se vám to zastalo. Víš, že jsem ani nepozdravil, protože nějak prostě se mě ten natáčecí aplikace zastavila, takže za to se vám omlouvám. Tohle bychom to asi neměli dát, no. Nelaguje. No tak ještě si kopnem trošku. Dělat to nebudem, když tak kdyby náhodou někdy mě se něco lezlo, tak když takové opatření. Teď už když tak teda půjdeme do té vesnice. Tady bychom si taky měli udělat ty schůdky, ale to zase až potom. Ale když tak, nevím, jestli bychom tohle bourali, nechcem se mě to dělat jako samotný, ale že bych to když tak udělal s Martinem 445. No, takže co tam potřebujeme? Tohle. Si necháme. Jdeme asi tam. To nám, myslím, bude stačit. Tady se tak blíží. Skalíci 2. Sakra. Já nechci umřít. Já na ně skočím. Ještě jeden, že? Skalíci, tady bude spawner. Nebo ne. Slepice. Tak asi ne. Ale vykopím si teda tady to uhlí. Nepůjdeme domů už s tím, necháme to. No, můžeme. Ale nechci to zase moc zdržovat. Tady ho je nějak hodně. To si asi odnesem domů. Dříka slyším.
tady necháme. A nejdeme nabožíme ty irony. A z toho si nic dělat nebudeme. Máme boty, ale tak to je jedno. Radši budeme za tím ironem šetřit. Ale hlavně, aby tam byl kovář. Protože jestli tam nebude kovář, tak to je celkem blbý. Je to sice vesnice, můžeme si tady nakopat, co chcem. Víte už. Takže já budu prohledat vesnici. Ježíš, vesničany uhne. Ale myslím, že tady není kovářova dílna, protože ale to je škoda. Mohli jsme tady mít. Mohli tam být obsidiány a tak. Jak se rozhlížím, to už nikde nevidím vesnice. Tak v tom tady nebude, ale mohlo by být tady. Jo. Mají úrodu, jen tady počorujem. Nebo víte co? Ať máme semínka, uděláme si farmu, ne? Uděláme si farmu. Doma. Ale to stačí. Teď si nakopem nějaký brambory. Jo, vesnice, ale... A nebo tady brambory nemají? To je tak blbá vesnice, strašně. Tady v ní můžou bydlet. Ne, déšť. Za co? Za to prší. V naší třídě teď jedou strašně nějaký cheaty, MCT Master, ale já je mám sice stáhnutý, ale s nimi nehraju, protože je to strašné.
Kdo by chtěl mít cheaty? Není nějaký hacker. Já teda ne. Už se asi vrátíme domů, hlavně by nás netrefil blesk, ale ještě tady by mohly být brambory. Takže ještě najdeme brambůrky. Zkusíme najít brambůrky. Brambůrky, brambůrky. Tady nejsou. Takže jsme rychle měli utíct domů. Už je tady slyším. Nechceme umřít. Hlavně asi utečeme domů už. Já se celkem bojím. Co to je? Jo, jak to zabijem. Pojď k nám. A budeme mít brnko. Chápete, teď už to je přidaný, že teď tam jsou i s brněním. Pojď sem. Pojď sem. Tak chvíli počkáme, než on se zase neškrábe. Tady okolo nás nikdo není. Jo, viděli jste. Jo. Protection 2, tak to je dobrý. No a já bych to tady ukončil. Jestli se vám to líbilo, dejte like. Jestli ne, teda jestli hodně, tak dejte odběr. A jestli se vám to nelíbilo, tak radši nic. A no, takže čau.